Takže čau, ti zdraví, tu kam se mnou dalšího videa. Dneska to je ze hry GTA San Andreas a můžeme začít hrát. Omlouvám se za menší lagy. Nemám velkou verzi, fakt se vám za to omlouvám. Nevím, jestli to dobře vidíte, nic nevím, ale to je snad dobrý. Neslyšíte zvuky, protože já mám tady zaplý a ve sluchátkách, to nevidíte, můžem začít hrát. Tady jako vždycky začínám, dám si nějaký cheaty. Já budu hrát radši s cheatama, protože vím, že mě potom nezabijou. Dostanu je vše, co by jsem chtěl. Začít ty, jo. A za kameny. Tak. Máme to. Nic nemáme. V garáži. Tak si projde pro nějaký do auto. Do auta. O. Jsem. To vypadá pěkně. Je to GTA San Andreas, takže nedivte se za grafiku. A to se vám omlouvám, ale já za ní nemůžu. Já tady teď utíkám pro nějakému tady tomu blbcovi. Jak říkám, bude to na několik částí. Bude to 4 až 5 minut dlouhý. Nebudu teď používat ve hře cheaty, to by bylo zase moc OP. Budu točit také Minecraft a takový další hry, ale nebude to taková dobrá grafika. Ah! Oh. No tak to jsem měl pěkný štěstí, jinak by mě sejmul úplně v pohodě. Nevadí, jedeme dál. Pardon. No to je jedno. Jim to snad nevadí, ona je tak stará, že už to snad nepotřebuje žít. Zatáčka. Jedeme. Brzdě. O, s krutou realitou, jo. Tak jo. Grafika je, myslím, blbá. Ano, za to já fakt nemůžu. A my jdeme něco udělat. Čerodima! Au. A tak to je na takhle podjezd, jo. Ten si. Si. Vy neslyšíte ty zvuky, protože já to natáčím se sluchátkama. Možná je jeden den budete moc slyšet. Já teď jsem doma s rodinou celou, tak aby se mě nerušil. O tom nebudu dělat, my se budu dělat takovýhle blbosti. Teď budu dělat takovýhle blbosti, že budu vám jenom takhle předvíst takovýhle třeba modely aut. Co tady je? Řeknu vám, co všechno tady je. Je tu hodně modelů aut. Jsou to modely hodně hezčí než GTA Vice City. Zbraně to jsou pěkný, mají hezké zvuky, auta mají pěkný zvuky. A já se kouknu, kolik natočíme. Už skoro 5 minut. Tak já se s váma dneska loučím. Doufám, že se vám tenhle gameplay malý líbil. A já se s váma loučím. Zatím čau. Takže já se s váma loučím, zatím čau.